Takže čau lidi, dneska si tady otevřeme jeden tenhle skin za 30 000 a jeden tenhle za 7,5. Já jsem začal s tím horším, takže koupím a toč se. Když mi padne ten epický, tak ten hlavně až mi nepadá desert, ten už mám. Já radši, když mi padají nějaký, co nemám. Ale já vím, že za ty, co mám víckrát, mi se přečítají prachy. Pojď, hlavně jak mi nepadne disco. Oh my god. Disco, takže prachy navíc. No, takže si jdeme otevřít ještě jednou. To jsem vůbec nevěděl, to jsem netužil, že si tam vydělám. Ečko zase. A koupím. Já jsem vypadá něco, co už mám, třeba epické. Artich, toho nemám. Je, tak prej mám. Já ho mám. Ještě se je ukážeme, ty skiny. Doufám, že mi to vleze do shortů. Hele, tady někde mám epický. Tady a ten má nějaký samoklán. All suited up and know where to go. Just kidding. Úplně stejný. No a tohle by pro tady to video bylo všechno, jestli se vám tady to video líbilo, tak nezapomeňte dát like a odběr se zvonečkem a čau.